Zdravím vás z kouzelných medlánek. Z místa, kde by chtěl bydlet skoro každý. A to hned z několika důvodů. Jsme na krásném okraji Brna, jsme dobře dostupní do centra i mimo něj a hlavně jsme na dosah krásné přírody. No a společně se půjdeme podívat na byt, který momentálně prodávám. Chytrým řešením se v obývací části udělala pracovna a tady zbytečně velký pokoj se přepažil, vznikl nám pokoj menší a navíc extra ložnice. Pokud se vám tento byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.